Jak by se popsal připravovanou novelu o akcích na majitele? My jako sociální demokraté chceme, aby každý vlastník akciové společnosti v České republice byl znám, aby tady nebyly společnosti, o kterých se neví, kdo je jejich vlastníkem, a aby tyto společnosti, které získávají veřejné zakázky, nebyly v podezření, že získávají právě proto, že jsou vlastněny úředníky či politiky, kteří o těchto zakázkách rozhodují. Proto jsme předložili tuto novelu a já doufám, že budeme úspěšnější než před rokem, kdy jsme tento návrh neprosadili na půdě sněmovny přes odpor ODS, a že TOP 09 a Věci veřejné, které se před volbami zavázaly, ať už písemně nebo ve svých volebních programech, že takovýto návrh budou podporovat, svůj slib nezruší a podpoří návrh sociální demokracie a získáme proto dostatek hlasů pro jeho hlasování tady na půdě sněmovny, třeba i přes veto Senátu.